Zeptám se, nevím, jak tu otázku teď položit spíš. Je tu někdo, kdo tady nebyl minule ani předminule? Většina, to je dobře. My jsme vlastně tohle závěrečný, a teda dobrý večer, vítám vás tady u posledního dílu tady toho cyklu o Indoevropanech. Já se jmenuji Jan Tošovský, nijak jsem to téma nestudoval, ale je to můj celoživotní zájem a vášeň, takže se tím tak porůznu v takových cyklech vždycky nějak zabývám a vždycky se něco nového dozvím. Dneska je to teda naposledy, sešli jsme se už dvakrát, poprvé jsme se bavili vlastně o tom, jak vůbec na to západoevropané, nebo prostě jak na to evropská věda přišla, že vůbec existoval nějaký takový národ v šeru dávno věku, jako kterému dneska říkáme teda Indoevropané, který si pravděpodobně sám říkal nějak podobně jako Áriové. A zřejmě žil kdesi na pomezí Ukrajiny a jižního Ruska někdy mezi 5. a 3. tisíciletím před naším letopočtem. Takže to jsme si nějak tak řekli v první přednášce, tak trochu historii té vědy, metody té jazykové rekonstrukce, jak vůbec dokážeme dneska po 5 nebo dokonce ještě víc tisících letech s poměrně slušnou mírou jistoty tvrdit, že někdo kdysi dávno mluvil taková slova a mluvil takovým jazykem a vydával takové a takové zvuky. No a v druhé přednášce jsme si potom zkusili se podívat na základě jak lingvistických, tak archeologických důkazů, jak z této své pravlasti se Indoevropané rozšířili do toho areálu, který obývají dnes. Respektive vynechal jsem samozřejmě novodobější historii osídlení obou Amerik, kolonizaci, ale vlastně až do... A já to teda hned ukážu v zápětí, protože udělám takovou krátkou rekapitulaci právě pro ty, kteří tady teda nebyli, aby nebyli ochuzeni nebo aspoň nějak tušili, o čem se bavíme, i když předpokládám, že ten základní rozměr, že to jsou tedy indoevropské národy a indoevropské jazyky, čili národy, které mluví příbuznými jazyky, které vyšly ze společného základu a které tedy v nějaké prehistorické až raně historické době osídlili široký areál od, řekněme, Skandinávie až po indický subkontinent. A jedna skupina dnes již neexistující dokonce osídlila severní Čínu. To možná ještě ukážu. Tak, teď jestli to... Jo, hele. Tak, tohle je vlastně, to je ta rekapitulace. To pak už se budeme bavit o tom tématu, které bylo napsané na tom obrázku, čili nějak něco jako kultura, společnost, mytologie, ideologie tady těch pravěkých lidí a jak se o ní můžeme dnes něco dozvědět. Díváme se teda na mapu, asi tam je prý ukazovátko, tak já to s ním zkusím. Jo, a ukazuje na druhou stranu. Tak, tam, kde je napsáno, dělá to? Jo. Tam, kde je napsáno Jamnaja, tak vidíte, že to je vlastně tady Kaspické moře, Černé moře a tady to je takový základní areál, kde, čili to je skutečně to pomezí Ukrajiny a jižního Ruska někde mezi řekami Donem, Volhou, Dněprem, kde zhruba, tam tady je teda datum -3300, vykrystalizovala kultura stepních nomádů, pastevců, kteří si říkali Áriové, kteří používali koně a vozy, chovali ovce, za chvíli se o nich řekneme něco víc. Té kultuře se říká Jamnaja, nebo česky taky kultura jámových hrobů, protože tihleti nomádi měli ve zvyku pohřbívat své mrtvé pod mohylami v takových jámách. No a potom tady ty šipky a letopočty, tak tam zhruba vidíme, je to samozřejmě, oni ty údaje se lišejí, takže v jiných pramenech byste našli třeba trošku jiné časové údaje, ale v principu vidíme, jak tito Áriové, můžu teda říkat, migrovali do těch svých pozdějších lokalit. Takže vidíme tady osídlení Evropy,
Nevidíme tady, to, což tady chybí, tady osídlení Anatolie, někdy opravdu v pradávnu vlastně etnikum, z kterého se později stali chetité, historičtí. Tamhle zhruba někde vidíme, jak se dělili ta, jak se dělila ta evropská etnika, tady jako Skandinávy osídlili předkové Germánů, západní Evropu osídlili předkové Keltů a tady Balkán osídlili předkové Římanů a Řeků. No a tady zase na východě vidíme, jak se někde v téhle oblasti vzniklo takové jádro kultury proto-indo-íránské, to znamená kultury, z které se později vyvinula kultura indická a íránská, a tady, jak se ty dvě kultury z toho svého krystalizačního jádra rozdělily potom a v těch migracích šly na indický subkontinent a na íránskou náhorní plošinu. No a tady je to, o čem jsem mluvil, to je vlastně velmi pradávná migrace. Když si člověk o tom čte v těch archeologických knížkách, tak má představu, že se zatím musí skrývat nějaký neuvěřitelný příběh třeba nějakého proroka, o kterém se v životě nedozvíme, protože někdy tedy kolem roku 3000 před naším letopočtem nějaká skupina těchto Áriů se sebrala na svých krytých vozech s koňma a osídlili, prostě protáhli několik tisíc kilometrů naprosto nehostinou stepí nebo takovou téměř pouští a osídlili Tarimskou pánev tady vlastně v čínském Turkestánu dnešním. A víme to jenom díky tomu, že se ve 20. století našly takové mumie z 10. století našeho letopočtu a ty byly zabalený v takových svitcích, a na nich teda bylo jakýmsi známým písmem, ale neznámým jazykem, co si napsáno. Ale díky tomu, že písmo bylo známé, tak se brzy podařilo odhalit, že ten jazyk pravděpodobně musel být indoevropský. Ten národ si říkal Tochaři a byli samozřejmě v pozdějším středověku asimilováni. Byli to tedy v tom 10. století, to byli buddhisté, ale byli to tedy potomci této pradávné migrace na východ. Tak, tím jsem se pokusil teda tak nějak pokrýt obsah těch předchozích dvou přednášek nemoc vyčerpávajícím způsobem, nicméně jenom, aby jsme měli představu, o čem se tady bavíme, a zkusím se posunout dál. Teď teda se obracím k tomu tématu jazyk, teda pardon, kultura, společnost, mytologie, ideologie a začnu tam takový, objevil jsem takovou věc. Jo, pardon, jsem šel zpátky, ale ono to vypadá podobně, akorát se to hejbe. Já jsem vrátil tady toho koně, kterého jsem zvolil jako symbol celého toho cyklu, protože to je, vlastně na tom se hrozně dobře dá začít vykládat, co to vlastně bylo za kulturu. Dokážu si představit, nebo představuju si, že mnohým z vás, když vidíte takovouhle věc, tak se vám vybaví něco velmi dobře známého z řecké mytologie, a to je Helios a jeho vůz tažený okřídlenými koni, který táhne slunce po obloze. Akorát, že tahle věc je z bronzu a je o nějakých pár století starší než vůbec jakákoliv první zmínka o bohu Heliovi, protože pochází ze Skandinávie zhruba kolem roku 1500 před naším letopočtem. Je to vlastně naprosto typický předmět ukazující, jak se šířila ta, řekněme, kultura tady toho lidu jámové kultury a jak posléze osidlovala na začátku, když se ty první expanze byly vlastně ještě v době kamenné, ty pozdější byly v době bronzové, nebo ta doba bronzová tam dospěla a postupně vlastně osidlovala ty končiny. A byla to skutečně kultura naprosto jednoznačně spojená s koněm a s vozem, nebo no, s kolem. Tím neříkám, že oni vynalezli kolo. Vůz jako takový pravděpodobně vzniknul v Mezopotámii, ale právě v té stepní oblasti, která je placatá víceméně, nic moc tam není a zároveň
tam šlo o to, že oni se nemohli dostat do hlouby té stepy, dokud nebyli mobilní. A tam zřejmě skutečně v této oblasti došlo k domestikaci koně a stali se velmi mobilními. Poté, co tedy ještě se k tomu dostal vůz, tak byli schopni převážet i majetek. A tohle byl vlastně základ kultury těchto Áriů, která postupem času se rozvinula v kulturu velmi násilnou, velmi válečnickou. V porovnání s dřívejším nebo se sousedními kultury takového pozdního neolitu, což byly víceméně mírumilovné matriarchální zemědělské kultury, tak ti Áriové byli patriarchální, agresivní, panovační a velmi mobilní. To byl tedy hlavní důvod, proč osídlili všechny okolní oblasti. Vždycky si u toho, vlastně jsem, už mi to táhlo hlavu, když jsem mluvil o té tocharské migraci, jsou takový dvě paralely z doby poměrně nedávno minulé, kdy vlastně na stejném prostoru mluvím o Americe a o dobývání těch západních plání, protože tam došlo k dvěma událostem. Jedna věc, kterou máme v představě, jsou právě ti osadníci v těch krytých vozech. To je v každé tramské písni, v každém westernu, jsou ti osadníci v krytých vozech. A když to řeknu hloupě, tak jeden téměř jediný rozdíl, který mohl být mezi těmito osadníky z 19. století, kteří pocházeli z Evropy, byli tedy indoevropského původu, byli to Němci, Češi, Angličané, takže měli železné nástroje, což tyhle ti měli bronzové, že pravděpodobně měli střelné zbraně, ale jinak žádný velký zásadní rozdíl v tom není. Prostě se vydali objevovat nová teritoria. A druhá taková paralela je ze stejné oblasti, ale o něco dříve. A sice když prérijní indiáni vlastně se seznámili s koněm, tak tam na velmi zkráceném časovém úseku proběhlo něco velmi podobného, co muselo proběhnout v těch stepích někdy před 6000 lety, že totiž ta kultura, která získala koně, ti prérijní indiáni, rázem se stali velmi mobilními a velmi mocnými. Byli schopnými lovci, protože dokázali najednou velmi efektivně lovit bizony, to znamená, uživili více lidí, takže se populačně rozrostli, stali se velmi agresivními, byly to tam ta válečnická mentalita je poměrně pověstná mezi Siouxy a dalšími prérijními kmeny. A což je něco, co jako nemělo čas se rozvinout, protože potom proběhl tedy ten střet s tou bílou civilizací, ale pravděpodobně by se posílily patriarchální rysy této kultury. Vysvětlím proč. Ty pastevecké kultury, čili kultury, které jsou založené primárně na chovu domácích zvířat, na maso, na vlnu, na mléko, ne tolik na zemědělství a kultury, které jsou nomádské, mají větší tendenci k patriarchalismu, prostě proto, že ten dobytek se snadno krade a jsou v jistém smyslu snadným terčem jiných etnik nebo jiných skupin, které se chtějí na nich obohatit. Takže vlastně to posiluje zaprvé soudržnost mezi blízkými příbuznými po mužské linii, čili vytváří to takové ty bojové klany. Podobný vývoj třeba byl pozorován, teď nevím, jestli to řeknu dobře, ale myslím, že u Jorubů v Africe, právě poté, co se stali, co přešli vlastně z usedlého zemědělství k nomádskému pastoralismu, tak se během několika generací u nich radikálně proměnil tady ta základní sociální struktura. A to jsou vlastně věci, které my se o těchto Indoevropanech můžeme dozvídat jak z archeologie, pokud jsme schopni identifikovat, že se jednalo o indoevropskou kulturu, tak i z jazyka, protože ten jazyk v sobě samozřejmě nese stopy po tomto sociálním uspořádání. Já se posunu dál, jo, to se posunu zase zpátky. Tak, no, tohle už jsem trošku zamluvil. Tady jsem vlastně měl jenom chtěl ukázat,
To první slovo znamená koně, tedy v protoindoevropštině, v jazyce, který mohl být živý asi před 5000 lety. To druhý znamená ovci a jenom jsem chtěl vlastně tak jako ukázat, jak opravdu ve většině těch větví máme anatolskou, tocharskou, indoíránskou, řeckou, baltoslovanskou, germánskou, keltskou a italickou. To slovo nějakým způsobem je zachované. Může to vypadat třeba, když se podíváte na to řecké hypos, tak si říkáte, co to má s tím hekuos nějakým, co dočinění, ale prostě díky historické lingvistice víme, že ta skupina kv, protoindoevropská, se v řečtině změnila na dvojené p, zdvojené p. Takže jestli to někdo třeba nevěděl, tak jméno Filip, naše oblíbené, je vlastně Filipos, milovník koní. Tak. Jo, no. Tady jsem na tom zase, to jsem, bohužel dneska nemám úplně tak dobrý obrazový doprovod, protože mluvíme spíš o myšlenkách a konceptech, takže k tomu nejsou moc obrázky. Minule jsme mluvili o kultuře se šňůrovou keramikou, o kultuře se zvoncovými poháry, tak tam bylo na co se koukat. Tohle slovo vám určitě připomene české slovo vlna a skutečně je tomu tak. A když se podíváte na to, jak to vypadá v dalších indoevropských jazycích, tak vidíte, je to skutečně jedno z nejdochovanějších slov. Je to slovo, který v většině těch větví nezměnilo význam ani moc tvar. Je vlastně poměrně málo takových skupin slov, které se chovají tímto způsobem. A to nás ujišťuje o tom, že skutečně tato slova musela být používána už tou kulturou, která teda, jak jsme říkali, žila před několika tisíci lety v té, tomu se říká pontická step, vlastně nad Černým a Kaspickým mořem. My víme, že ovce, respektive ovce, jejichž vlna se dala využít, opět přišly odněkud z Mezopotámie, tam jako byly vyšlechtěny někdy v 6. století před naším letopočtem. A do tohoto prostředí vlastně vznikající indoevropské kultury musely přijít o něco později. Nicméně všechny indoevropské skupiny, a to i skupina anatolská neboli chetická, která se oddělila o mnoho dříve, tento slovník týkající se vlny a textilu tkaní sdílí. Takže i to slovo textil, když řeknu, tak si můžete říct, že česky se řekne tkát, a tam vlastně ten kořen toho tkaní, textil, slyšíme. Takže řecký slovo textil a naše tkaní nebo tkalcovství má stejný kořen. Tak a tady to je slovo, který bych se dal označit za takový jakoby svatý grál indoeuropeanistiky. Nevím, jestli někomu něco připomíná, ale to, takhle vypadá rekonstruované slovo pro kolo. A můžu říct, že pochází z kořene quel, otáčet se, což zase kolotat, kolo, to slyšíme. A když se na to trošku blíž podíváte, tak to můžete vidět třeba řecké, nebo respektive latinské slovo cyklus, které vychází z řeckého slova kyklos, nebo kuklos, což je kruh. Od toho je třeba kyklop, ten, co má jedno kulaté oko. A když se podíváte trošku bedlivěji, tak tam můžete vidět i třeba zase anglické slovo wheel, který mělo starší podobu hueol. A zase to h na začátku, který říkám, je změněný k. Čili tímhle způsobem vlastně se ty jazyky chovaly, když se od sebe postupně vzdalovaly. A zase je to slovo, který můžeme doložit ve většině těch indoevropských skupin bez prokazatelného kontaktu v historické nebo i prehistorické době. To znamená, česky to je jasný, to slyšíme, to je kolo, cyklus, kyklos, huil. A ještě jedno důležité slovo, to je vlastně, to bych málem zapomněl, ale to známe všichni dneska, a to je slovo čakra. Slovo čakra je vlastně tohle slovo. Jo, tak je to kruh, tam něco rotuje. Takže to je považováno, tím je považováno za prokázané, že slovo kolo,
skutečně používali zase už naši prapředkové ještě v té době, kdy byli všichni pohromadě, než se rozdělili do těch skupin. No a teď už se přesouvám. Mám pocit, že jsem toho spoustu neřekl na tohle téma, ale řekl jsem, že teda to byla patriarchální válečnická společnost a k tomu dalšímu se snad dostanu. Tady jsem si dovolil dát fotku Georges Dumézila, což byl francouzský mytolog, religionista, antropolog, a tomu jsou připisovány zásluhy za to, že formuloval takzvanou trifunkcionální teorii, protože Georges Dumézil byl první, kdo prozkoumal a porovnal indoevropské mytologie mezi sebou, protože stejně jako se dají porovnávat jazyky a docházet k nějakým prajazykům, tak je možné porovnávat i příběhy, nebo mýty, nebo různé představy o světě. A Georges Dumézil dospěl k tomu, že Indoevropané museli mít vlastně základní tříčlenný panteon tří mužských bohů, kde vždycky byl bůh jakýsi nebeský, bůh, který zaručoval, řekněme, nějaký řád, zákon. Potom tam byl vždycky bůh válečný a potom tam byl vždycky bůh nebo bohové plodnosti. Což zase i podle archeologických nálezů, i podle jakoby lingvistických důkazů odpovídá tomu, že velmi pravděpodobně indoevropská společnost se dělila na tři stavy. Jakési duchovenstvo, kněží, válečníci a dělný lid. Což když to takhle řeknu, tak si řeknete, no, co je na tom. To známe z Evropy, to je feudalismus. A to je právě přesně ono, ten způsob, jakým tyhle ty struktury vlastně přežívají napříč tisíciletími, přestože máme pocit, že jsme od toho 6000 let daleko, tak tohle je něco, co pravděpodobně se zrodilo někdy v tom 5. až 3. století před naším letopočtem, právě v důsledku toho, že ti Indoevropané vytvořili velmi agresivní kulturu, která vlastně si podmaňovala okolní národy, které byly třeba právě zemědělské, což jsou ti, to je ten třetí stav, ti výrobci, buď chovatelé nebo pěstitelé. A k tomu potřebovali vlastně válečníky a zároveň tedy k tomu potřebovali nějaké kněžstvo, které tuto činnost ospravedlňovalo. Což je přesně, když si přečtete nejstarší védy, Rigvéd, zhruba kolem poloviny 2. tisíciletí před naším letopočtem, tak vidíte přesně tuhle ideologii. Je to oslava vlastně válečnictví, jakožto vedení spravedlivé války za to, že si navracíme to, co nám bylo vzato. A možná jsem neřekl jednu důležitou věc, která byla součástí, nebo která byla asi úplným základem té indoevropské kultury, a to byl ten stav vlastně náčelnictví. V archeologii se dodnes má za to, že ta neolitická, pozdně neolitická kultura evropská byla skutečně velmi rovnostářská a já nevím, těžko asi říct, že by neválčili, ale byla to kultura, která byla velmi stabilní nějakým způsobem. A do toho tihle Indoevropané vlastně vnášeli mentalitu toho, že někdo může mít víc, že může být jakýmsi náčelníkem, může mít mohylový hrob, může mít honosný pohřeb, a zároveň ale, že svým způsobem tohle se může nějak poštěstit každému, nebo každý se může dostat do jeho družiny. Že vlastně to je něco podobného bylo pozorováno, nebo lze popsat i u třeba Arabů v době, kdy vlastně vzniku islámu, kdy začal být velký zájem o to stát se jakoby členem nějakého arabského kmene, protože ty kmeny najednou získaly velkou moc. A bylo to možné právě díky tomu, že člověk, ať už byl Peršan, Afričan, Etiopan, to je jedno,
přistoupil k islámu a stal se klientem nějakého šejka. Tak úplně velmi podobným způsobem zřejmě to mohlo fungovat tady, že vlastně člověk se mohl dostat do přízně nějakého náčelníka a ten náčelník na druhou stranu si získával přízeň tím, že vlastnil hodně koní, dobytka a byl schopen subvencovat nebo jakoby dotovat velké veřejné ceremonie, kde se obětovalo bohům, ale samozřejmě to bohům se obětovala nějaká část a se spálila, ale zbytek se snědl. Takže vlastně byli schopni nakrmit velké množství lidí. Kdo byl schopen nakrmit větší množství lidí, byl větší náčelník. A součástí toho bylo právě přijetí té indoevropské ideologie a taky jazyka. Takže to je jeden z možných způsobů, jak se stalo, že se těmito jazyky do dneska mluví na tak obrovském území. Že to nemuselo být vždycky masové přesuny obyvatelstva, že celý národ se sebral a přesunul se, ale v některých případech, jako třeba v indickém, to mohla být skutečně jenom nějaká válečnická elita a možná třeba kněžská elita, která se přesunula do nějaké země a tam si podmanila místní zemědělské obyvatelstvo a vlastně ho přiměla věřit ve svou ideologii. Tak, já se podívám, co je další obrázek. Jo, to už bylo. Tak. Tady je vlastně ukázaný trošku na tabulce, jak to funguje. Je to trošku komplikovaný, ale vidíme teda nahoře, že máme vlastně indické náboženství, starý Řím, Skandinávii, Mitany, to je taková zvláštní parta, někdy v pozdní době bronzové současníci chetitů, kteří prokazatelně mluvili indickým jazykem, ale bydleli někde úplně jinde. A tady teda máme, jenom to rychle prolítnu, protože to asi je trošku komplikovaný, ale je tady dobře vidět, že v hodně společnostech se ta první funkce, jak jsem mluvil o tom suverénním bohu, o tom bohu, který je zárukou řádu a pořádku v kosmu vlastně, se potom rozdělila do dvou jakoby poloh. Jedním je ten, který je zárukou jakoby zákona a druhý, který je takový ten magický, který to drží všechno pohromadě. Nejtypičtěji se to rozvinulo v Indii, kde velká část božstev má takovéhle dvojice a ta dvojice Mitra Varuna je jakoby nejtypičtější. O Odinovi třeba je známo v religionistice, že to je božstvo, které pravděpodobně nasálo spoustu nějaké lokální šamanské tradice, že jsou o něm takové pověsti, jak získával šamanskou moudrost zavěšené na stromě, což není úplně typické pro indoevropská božstva. Tak jenom vlastně, že ty první dva řádky jsou, zastupují tu první, jakoby ten první stav, ten jakoby kněžský a ten stav toho řádu a pořádku v kosmu. Druhý je teda ta válečnická parta. Tam zase vidíme, že to jsou bohové, které také jsou nějakým způsobem dvoulomní. Známe to nejspíš asi od Thora germánského, kdy ten bůh zároveň, o Thorově je spousta veselých historek z Islandu z 10. století, jak vždycky někam přišel a stropil nějakou neplechu. A zároveň ti válečníci mají i ten rozměr těch takových těch berserků, takových těch vraždících mašin, šílenců, kteří se neohlížejí napravo ani nalevo. A poslední dva řádky, o tom jsem se ještě nezmínil, to je velmi typický, a to jsou, no se tomu těžko říká, protože v každý té kultuře se to jmenuje trošku jinak, ale jsou to prostě dvojčata, která mají něco společného s koni. Indoevropané obecně byli docela posedlí myšlenkou dvojčat, takže dvojčata se v jejich mytologiích vyskytují různým způsobem. A nejtypičtější je to zase v Indii, kde teda se jim říká ašvinové, což je odvozeno od slova ašva, kde zase můžeme slyšet, nebo taky nemusíme, to equos, to kůň indoevropské, tak to z toho se v Indii stalo ašva. A ašvinové jsou teda dvojčata, kteří jsou takový
jsou spojení s tou plodností, zároveň jsou to takový, zažívají spoustu dobrodružství a pomáhají. Jejich asi hodně důležitý aspekt je, že jsou takový pomocníci. V jiných indoevropských kulturách nebo třeba v pohádkách, v bájích, v mýtech se můžeme setkat s dvojicí, kdy to je třeba chlapec a kůň, ale pořád je tady ta podvojnost. A pak jsou samozřejmě Castor a Pollux a tady ta dvojice vlastně řecká, kteří také nesou koňské rysy. No a blížím se. Já se podám, kolik je hodin. Tady jsem vlastně našel, to jsou jakoby původní, jak mohly vypadat názvy indoevropských božstev, a v některých případech jsem tam teda napsal i do jakých podob se vyvinuli. Čili hned nahoře vidíme, a to je, když jsem začal u toho koně, který táhne vůz se slunečním kotoučem, tak vlastně to slunce nějakým způsobem fascinovalo Indoevropany asi hodně proto, že ta step je taková dlouhá, táhne se od východu na západ, takže to slunce je opravdu takovou jako dominantou a může i zabíjet. Když už jsem tady zmínil ty prérijní indiáni, tak vlastně jedna z takových docela zajímavých podobných, jakoby z takových zase schod náhod je, že ta severoamerická prérie má poměrně podobné klimatické podmínky jako ta step, že tam v létě je vedro a v zimě tam může být až 40 pod nulou a jsou tam prostě vichřice a blizardy a dá se tam velmi rychle zemřít. Takže takovou jakoby takým nejvyšším členem nějakého panteonu bylo něco, co se tady jmenovalo nějak jako Deus Pater. Tam samozřejmě slyšíme to řecké Zeus nebo i latinské Deus, slovo pro Boha. No a pro mě teda, když jsem se to dozvěděl, bylo velký překvapení, že to Jupiter opravdu je jakoby, že to je v tom, že to je vlastně spojení těch dvou slov. Čili to je takový božstvo, který ve většině mytologií posléze se stalo božstvem jakoby pozapomenutým. V religionistice se tomu říká zahalčivý bůh. Je to takový princip, že starší božstva jsou často překryta mladšími, Odin Týrem například, tam se to stalo typicky. A to mladší božstvo je jakoby to aktivní, je to božstvo, ke kterému lidi začnou třeba upínat své naděje a to starší tak jako ustupuje do pozadí. V některých případech se taky stává stělesněním zla, k tomu se možná ještě trošku dostaneme. To druhý, to je tak aurora, asi všichni známe to slovo, je to vlastně jitřenka, takže to byl takový vlastně kontrast k tomu zářícímu dni, tak byla jitřenka. To třetí je říční bohyně. Tam ty velký H, to zase bych se musel vracet, ale to je prostě nějaká laryngální hláska, nějaká hrdelní hláska, která v té protoindoevropštině pravděpodobně byla, nebo jich tam dokonce bylo několik. Dneska se neví, jak asi tak mohly znít, ale ví se, že tam byly, takže se tam tak píšou. A to vlastně možná i vidíte, protože to byla vlastně taková bohyně velkých řek, a když si řekneme, že tedy ty protoindoevropané se vyvinuli, nebo ta jejich to etnikum a ta kultura krystalizovala a vznikla mezi Donem a Dněprem, tak v obou těch názvech vlastně slyšíme to slovo Don nebo Dan. Je to název hned několika řek, které tečou do Černého moře, počínají Donem, Dněstrem, Dněprem až konče Dunají, tak to jsou vlastně všechno názvy řek, které jsou odvozené od jména téhle říční bohyně. Zároveň je to jméno indické bohyně a irské bohyně. Takže tam zase vidíme, že to je nějaký prvek, který se rozložil po velké oblasti. Já to asi nebudu takhle do detailu procházet celý. Zastavím se ještě u, tam vidíte Perkunos, tak to je něco, co známe, to je Perun náš.
Je zajímavý, nevěděl jsem, že Perkunas bylo litevské božstvo, vlastně stejného charakteru, a zároveň je to dáváno do souvislosti s Fjörgyn, což je matka Thora, který, jak známo, tedy vládnul tím Mjölnirem, který způsoboval blesky. A to poslední slovo, to je řecké slovo pro blesk, kde teda v Řecku se blesk stal atributem toho nejvyššího boha, což není typický. Ta hromovládnost vlastně byla typičtější pro ty válečnické bohy. A potom níže vidíme Neptunos, což samozřejmě hned slyšíme, Neptuna, božstvo vod nebo moří. A tam je taková zajímavá věc, že to slovo nepoc nebo nepotes, v latině možná si vzpomenete na pojem nepotismus z politologie, to je vlastně odvozený od slova pro vnuka, protože nepotismem se myslí, že starší mužové, kteří jsou u moci, ochraňují svoje mladší rodinné příslušníky. A to slovo Neptun, nebo to jméno tohoto vodního boha, skutečně má zřejmě co dočinění s nějakým vnukem, protože v Indii existuje božstvo, které se jmenuje, tam jak je napsáno, Apam Napat, což doslova znamená vnuk vod. Takže tam je nějaká myšlenka tří generací, která zase... Mluvil jsem o dvojčatech, mluvil jsem o potrojnosti toho indoevropského, jakoby jak společenského, tak mytologického systému. A tady ty vlastně neustálé pohrávání si s dvojicemi a trojicemi tvoří takový vlastně jakoby základ toho myšlení. Že všude nacházíme polarity, dvojice nebo podvojnost, a všude nacházíme trojice a ty se různým způsobem kombinují. Což mě dostává k asi poslednímu, o čem se zmíním. A to je, já to zkusím odvyprávět, protože, jak už jsem říkal, stejně jako můžeme srovnávat jazyky a dospívat k jejich nějakým starším verzím, rekonstrukcím, tak stejně tak můžeme srovnávat i mytologie a dospívat k rekonstrukcím těch vlastně starších verzí mýtů, které mohly být společné více indoevropským skupinám. A stejně jako v dnešní době to bádání dospělo už tak daleko, že ten rekonstruovaný jazyk protoindoevropský je v takové podobě, že se jim dá vlastně mluvit, že má opravdu zrekonstruovanou kompletní gramatiku, poměrně rozsáhlý slovník o několika tisících slovech a celkem je docela slušná představa o tom, jak by bývala mohla vypadat syntax, to znamená, jak by se v něm tvořily věty, tak podobným způsobem proběhla velká práce i právě na rekonstrukci té mytologie a vlastně byly zrekonstruovány dva základní indoevropské mýty, které se dají odvyprávět v několika větách. Já se o to tady pokusím. A vlastně je na tom zajímavý to, v naší kultuře toho samozřejmě z mytologie moc jakoby nezbylo, protože křesťanství sem přišlo dřív, než začaly být slovanské mýty zapisovány, takže vlastně, což je typický vývoj nebo typický jev, degradovali do nějakých bajek, zkazek, pověstí. Velmi něco podobného se stalo i v jiných kulturách, třeba v baltských kulturách je to podobné, ale něco podobného zřejmě muselo proběhnout i dříve v jiných kulturách, protože třeba v kultuře římské se v podstatě veškerá mytologie vytratila, ale zůstaly tam dvě navzájem jakoby nesouvisící věci. A sice na jednu stranu taková jako historiografie, jako kdyby se vyprávělo o tom, co zažili naši předkové, a potom rituál. A obě tyhle věci mají velikou souvislost, nebo mají veliké podobnosti a veliké vazby třeba s mýty, rituálem, indickými, řeckými a podobně. Takže vlastně se má za to, že v tom předřímském období archaickém muselo dojít k něčemu,
kdy vlastně ten mýtus se vytratil, přetvořil se v tu jakoby posvátnou historii, v podstatě historii dobývání Itálie, a zároveň zůstal ten rituál, o kterém už ale nikdo, protože už nebyl spojen s mýtem, tak o něm už potom nikdo nevěděl, co všechno znamená, co jako vlastně znamená, proč se to dělá, ale opakovalo se to vlastně jakoby do zblbnutí, protože někdo řekl, že se to tak má dělat. Tím vlastně ta římská kultura byla dost typická, že byla takováhle, se řekne, legalistická, že se vlastně snažila něco dodržovat, aniž přesně věděla proč. Tak ten první mýtus je o stvoření. A je to mýtus, kdy někdo, kdo se jmenoval Manu, to tamhle vidíte napsaný Manu, v tom slyšíte třeba anglické man, a je to skutečně, to znamená jako člověk, a jeho bratr Jemo, což znamená dvojče, to asi tam neslyšíte, ale je to tak, vlastně když je třeba slovo Gemini, tak v tom to je obsažený, spolu putovali vesmírem a rozhodli se jednoho dne, že stvoří svět. Bohužel to nešlo udělat jinak, než že Manu, toho Jema, obětoval bohům a z jeho těla, z části jeho těla ten svět stvořil. Takže vlastně ten svět byl stvořen takovouhle prvotní vraždou. Odrazy toho potom máme v řadě indoevropských mytologií. Máme třeba v germánské mytologii je ledový bůh Ymir, z jeho těla, nebo ledový bůh, ledový obr Ymir, z jeho těla byl stvořen svět, ale tam už je vlastně jasná ten rozdíl mezi tím dobrým a zlým, že ty ledový obři jsou ti zlí, obývají ten Jotunheim, a teprve po nějaký válce mezi oběma těma bratry je možné z toho zabitého Ymira v tuto chvíli už jakoby vlastně bestie nějaké, je stvořen ten svět. Takže tam se to změnilo tímhle způsobem. A zajímavý je teorie, že jak jsem teď mluvil o tom Římě a o té jejich teda mýtu, který se přesunul do historie, tak ta nejznámější historka, kterou známe všichni, o Romulovi a Rémovi a založení města Říma, vlastně je pravděpodobně odrazem přesně tohoto mýtu, protože rekonstrukce tvrdí, že Rémus pravděpodobně mohl být původně Jemus, tam vidíme to Jemo, čili dvojče, a že vlastně ta historka o tom, jak Romulus zabil Réma a potom vlastně založil Řím, je odrazem tady toho mýtu o vlastně prapůvodní vraždě, která vedla ke stvoření světa. A ten druhý příběh, ten možná bude povědomější, aspoň trochu, protože ten je o třetím člověku, první dva teda byly Manu a Jemo, a třetí člověk se jmenoval Trito, tam není potřeba vysvětlovat, co to znamená, a tomu bohové darovali dobytek, krávy asi hlavně. Čili dobytek znamenal samozřejmě majetek, to je jasný. Kdo měl víc krav, byl větší pán. No ale objevil se had nebo drak, někdy taky vodní příšera, která mohla mít nějaký takovýhle jméno Ngui. V různých těch kulturách má jméno jiný, ale bylo to rekonstruováno takhle, já se potom pokusím vysvětlit proč. A tam mu ten dobytek sebrala a ukryla ho v nějaký jeskyni. A Trito poprosil bohy, aby mu pomohli ten dobytek najít, to se podařilo, toho netvora zabil a díky tomu dobytek zachránil. Aby dal najevo svou vděčnost bohům, tak potom část toho dobytka bohům obětoval a tím vlastně se zakládá takový ten rituál té neustále reciproční výměny mezi božstvy a lidmi, tak jak ho známe úplně opravdu typicky právě třeba z řecké mytologie nebo z řeckého myšlení, kdy tedy bohům je třeba obětovat, aby oni dělali to, co my chceme. A zároveň, jestli, nebo já to nechci jako se ptát, jestli se někomu něco nevybavilo, ale samozřejmě prostě pohádka o princezně v jeskyni, kterou tam hlídá zlý drak a prince tam musí vypravit a zabít draka, aby zachránil princeznu.
má pramen tady. Tak a teď jenom už asi řeknu, jenom protože jsem řekl, že to řeknu, i když to asi není úplně podstatný. To slovo Ngui je teda zase nějaký rekonstruovaný slovo pro hada indoevropský. Můžete ho slyšet v latinském anguis, což znamená užovka, a když v tomto slovu užovka je vlastně taky to ono, akorát už to neslyšíme, ale ono tam to n dřív bylo a to ovka je vlastně jenom, to slovo bylo původně jako unž a to je to ngui. A zároveň v to slovo anguis, nebo potřeba ve francouzštině anguas, znamená úzkost, takže je to vlastně takový hnízdo významu, který zároveň znamená nějakého toho hadího netvora a zároveň něco, co nás děsí, co nás jakoby sužuje. Mám pocit, že jsem toho chtěl říct mnohem víc a neřekl, ale už jsem prostě to po cestě postrácel. Trojice? Tak se můžeme přesunout k otázkám. Já teď totiž myslím na jednu věc, kterou jsem určitě chtěl říct, ale teď k ní nemám dobrý oslý můstek a je právě o té trojici, protože když jsme teda říkali, že Indoevropané měli tři typy božstev a tři taky společenské stavy, kněží, válečníky a chovatele, pěstitele, dárce hojnosti, tak je taková jedna, to jsem se teda dočetl v nějaký chytrý knize, a je taková teorie, že vlastně to křesťanské trojiční učení je vlastně svého druhu pozůstatkem, nebo ne pozůstatkem, je to vlastně jakoby produkt srážky vlastně toho semického monoteismu, hebrejského monoteismu, právě s tímhletím indoevropským duchem, který má tendenci všechno převádět do trojic. Takže vlastně v tom jednom bohu si Řekové našli tu trojici a sice tím způsobem, že tam mají Boha Otce jako vlastně záruku řádu, Boha Syna jako, tak to bylo v té knižce napsané, že ten Ježíš je vlastně takovým jako válečníkem lásky, že je to ten válečný bůh, ale vlastně s obráceným znamínkem, a Ducha Svatého jako dárce té vlastně hojnosti, nejenom fyzické, ale i řekněme duchovní. Tak to mně přišlo hezký a tím bych to teda, byť takhle jste mi pomohl k oslímu můstku, tak tím bych to pro dnešek ukončil a dal bych prostor vašim otázkám. Tak já možná začnu první otázkou. V anotaci je napsaný, proč je ve vtipech všechno třikrát. No já bych jako, já to nevím, ale odpověď je, myslel jsem si, že ta odpověď je tahle, že vlastně ten, prostě různé národy mají různá čísla a ty do všeho cpou. Indiáni všechno dělají čtyřikrát, v semických nebo blízkovýchodních kulturách jsou to čísla 7 a 12, proto máme zvěrokruh, protože ten pochází z Mezopotámie. A u Indoevropanů to byla prostě jakoby trojka, no, že ta se jakoby nějakým způsobem promítala do všeho, takže jsou vždycky tři, Čech, Američan a Rus, a prostě dělo se to, ale tam zároveň, proč se dělou věci třikrát, protože to jakoby je vtipný, že jo, protože to vytváří nějaké očekávání, že se to stane po třetí stejně a ono se to po třetí stejně nestane. Ale to může být zároveň nějaký produkt indoevropského ducha, protože jako tohle zní trochu pitomně a nechci to říkat, ale jako ta nějaká mobilita toho ducha, kterou vidíme dodnes, že byli to jakoby Indoevropani hnaný touhletou dobyvačnou ideologií, kdo osídlili v podstatě celý svět, nebo minimálně vnutili svoje jazyky v podstatě celému světu, zároveň jakoby tam je nějaká asi, já nevím, vynalézavost, nebo já nevím, jak to přesně dobře říct, ale že ta trojka je taková dynamická, že to je prostě něco, co v sobě už jako a priori skrývá příběh. A nemusíte se ptát, jestli nechcete. Já,
Jednoduchá otázka, existuje o tomhle nějaká literatura? Nebo dá se třeba na webu najít nějaké jedno místo, aby to člověk nemusel vyzobávat? No, jako bývala skvělá stránka, která se jmenovala dnghu.org, což už jsem tady na začátku mluvil, byly taková parta šílených španělských lingvistů, kteří chtěli prosadit upravenou indoevropštinu jako oficiální jazyk Evropské unie. A ti teda vytvořili fascinující stránku, kde bylo opravdu všechno. Ale když jsem si chystal tyhle přednášky, tak jsem se tam po letech chtěl podívat, tak jsem to nenašel. Takže nevím, co se stalo. Ale tak od nich třeba já mám jakoby knihu, která teda je hlavně o tom jazyce, jmenuje se to jakoby Grammar of Modern Indo-European, ale má to dlouhatánský úvod, kde je popsaný všechno to, co jsem tady vykládal, migrace, jazykové změny a tak dále. Ale úplně jako nejlepší knihy, jako je fantastická kniha, už jsem tady o ní mluvil, bohužel existuje jenom v angličtině. Já jsem se pokoušel přimět několik nakladatelství, aby mě zadali její překlad, ale nestalo se tak. Ta se jmenuje The Horse, the Wheel and the Language, je od Davida Anthonyho, což je současný archeolog, antropolog a lingvista, který dost fascinujícím způsobem právě spojil, což se předtím vlastně téměř, to prostě nebylo, je neuvěřitelné, že se to stalo až jako v 21. století, že by někdo byl zároveň lingvista a archeolog. Ten název teda znamená kůň, kolo a jazyk a on naprosto teda fascinujícím způsobem popisuje ten příběh, jak se prostě z nějakých lovců a sběračů někde na dolní Volze, kteří se živili hlavně lovem ryb, díky domestikaci koně postupné stala tady ta teda arijská banda. Je to opravdu nádherná kniha, hrozně doporučuju, ale bohužel je teda pouze anglicky. No jinak těch knih je celá řada. Měl krásnou knihu Milan Machovec na téma právě toho, jak můžeme vlastně prostřednictvím zkoumání toho jazyka nebo té historické lingvistiky poznat, jak mysleli naši prapředkové před docela hodně dlouhou dobou, řekněme v době bronzové nebo dokonce ještě v době kamenné. A pak je třeba moc hezká kniha od zase finského mytologa nebo religionisty Jana Puhvela a ta se jmenuje Srovnávací mytologie. A ta se vyloženě zaměřuje na indoevropskou mytologii, protože vlastně on říká, že jakoby v celém světě mytologie, na celém jakoby světě nelze nalézt takhle komplexní vlastně skupinu jakoby národů, které se vlastně oddělily před dávnou dobou. Je to dohledatelné, je to poměrně dobře porovnávatelné a vlastně na tom základě potom definuje nějaké základní motivy, které třeba nachází jak právě třeba ve slovanských nebo baltských pohádkách, stejně jako v té římské historiografii, v keltských pověstech a podobně a ukazuje, jak se tyhle ty motivy vzájemně v sobě odráží, jak někde došlo třeba k tomu, že se, to je zase typický pro Írán a Indii, že tam, nechci do toho moc zabíhat, ale prostě tam byly dvě skupiny bytostí, které v tom předvédickém období, nebo ještě raně védickém období byly rovnocené. To byly nějací jako asurové a dévové. A vlastně tyhle dvě party, jakoby proto-indové a proto-íránci, se zřejmě v nějaké době pohádali. Zhruba tak v té době, kdy indové osídlili Indii, a, nebo tu severní Indii a Íránci jakoby to plato, tu náhorní plošinu. A jedni se rozhodli, že asurové budou zlí a dévové budou dobří a druzí udělali pravý opak. Jo, takže opravdu to, co jestli jako znáte pojem Ahura Mazda, tak Ahura Mazda je nejvyšší světlá bytost iránského nebo perského zoroastrismu. Ale v sanskrtu nebo v pozdějších vedických textech asurové jsou prostě démoni a páchají jenom zlo. Jo, je to, opravdu se to někdy dělo až tímhletím jako způsobem, že máte opravdu pocit, ty lidi se pohádali a řekli si, a my to budeme mít takhle a oni takhle. No, tak to je tolik k té literatuře. Tady ty jako toho Puhvela bych určitě doporučil, to je jako moc hezká kniha. Tamhle je vzadu dotaz. Pan kolega přede mnou měl otázku. Otázku jednoduchou. Já bych měl složitou a vlastně nečekám příliš odpověď, ale
napadlo mě, vybavilo se mi, když jste řekl, že Áriové byli původně stepní nomádi, pastevci, kteří ovládli koně, válečnická kasta a tak dále a tak dále. Byl tam ten náčelník, byla tam určitá rovnost šancí pro sociální mobilitu a tak dále. Tohle všechno měli ostatní stepní nomádi, Cumbajšpíl, Mongolové, Tataři, no prostě ty stepní nomádi zhruba ve stejné oblasti, odkud původně vzešly ty Áriové. Je zajímavé, že teda z Áriů se stali globální nositelé kultury nebo dokonce zakladatelé kultury, kdežto Tataři, Mongolové, Rusáci a podobně zůstali, jak se prostě říkal, umí Rusa, nejdeš Tatara. Prostě zůstali v zásadě stejný, to znamená něco ovládnout, nepříliš budovat, spíš jenom ovládat, tejrat, přepadat, loupit. Máte pro to nějaké vysvětlení? Já pro to úplně nemám vysvětlení, ale jako já bych, máte samozřejmě pravdu, tak teď se na to díváme a zároveň to je něco, kam jsem se nedostal, ona tady ta válečnická mentalita u těch jako západoevropských národů vlastně taky nebyla nijak zásadně překryta ještě v 19. nebo ve 20. století. Tenhle typ kořistnický mentality vidíme jako první, druhá světová válka, když se podíváte do 19. století. Jak jsem říkal, ty osadníci, co táhli přes ty pláně, prostě se lišili opravdu jenom v tom, že měli střelné zbraně a kovový nástroje místo bronzových, ale jako jinak v tom velký rozdíl nebyl. Ale jinak bych jako jenom řekl, že tady u těch pasteveckých společností tady ten jev jakoby vlastně není v historii ojedinělý, protože víme, že Mongolové se pod vedením Čingischána sjednotili někdy v 11. století, nebo možná o něco dřív, a víceméně dobili celý svět. Totéž udělali Tataři nebo Turci a totéž se stalo vlastně v islámu, protože Arabové toho 7. století byli v principu nomáčtí pastevci, kteří vlastně poté, co se sjednotili jejich kmeny pod společnou ideologií, tak vyrazili dobít veškerý okolní svět, dobili Persii, dobili Sýrii, dobili Egypt. Takže jakoby není to až tak ojedinělý, co je jako odlišný. Tam spíš si myslím, že oni osídlili ty Indoevropani jakoby velkou oblast v poměrně raném období, ještě vlastně v podstatě v období prehistorickým. Takže od nějakého nejpozději 2. tisíciletí před naším letopočtem už nemůžeme dost dobře mluvit o jako jedné skupině, ale skutečně o oddělených národech, které se potom už vyvíjejí nezávisle, ale zároveň si uchovávají prostě nějakou mentalitu, mytologii, jazyk, zase v jazyce je zakleto myšlení, takže to, jak mluvíme, tak samozřejmě kóduje způsob, jakým dokážeme myslet. A já teda, jasně, že vidíme, že nějaké to, říkal jste, umej Rusa, najdeš Tatara, něco na tom jistě je. Zároveň by se podle mě dalo dost dobře tvrdit, a nemám to nijak podložený, že ti Tataři se to jakoby naučili od těch Indoevropanů. Jo, že to je takovej prostě rys, který se v těch kulturách přelejvá. A dokonce jsem někde četl, že jako u zrodů takových těch jako hodně východoazijských feudalismů, to znamená primárně japonského a korejského, s těmi samuraji a tak dále, v podstatě mohly stát taky nějaká jako expanze klidně malý skupiny prostě árijských nebo indoevropských jakoby válečníků, kteří tam vnesli tuhle tu svoji vlastně mentalitu a ideologii a vytvořili tu šlechtu. Vytvořili, jo, a to, když jsem se zmiňoval o feudalismu, tak když se podíváme na feudalismus, tak je to vlastně přesně to samé. Je duchovenstvo, je válečnická šlechta a je prostě rolnický lid, který je chráněn a vykořisťován. Tohle je model, který je opravdu typický a odvažuji se tvrdit, že ho opakujeme téměř dodnes, nebo asi i dodnes. A netýká se to jenom Rusů. To je právě ten rozdíl. Tady ty nomádské stepní kultury nemají žádný trojdělení. Není tam žádný panovník, pak vrstva baronů,
pak nezávislá církev, která má univerzity, pestuje vzdělanost a tak dále, a pak nějaký podaný lid na té či oné úrovně. Je tam prostě chán, to znamená Džingis chán, Tamerlán a já nevím, kdo další, a pak je ta masa všech ostatních. Totéž jsou samozřejmě Turci, to byli taky vlastně kočovníci, takže byl sultán a pak byli všichni ostatní, kteří byli naprosto bezprávní, byli pouze sultánův majetek. Takže ten zůl v tom byl. A vy jste říkal, že Evropani byli válečníci. Jo, byli jsme dobří válečníci svýho času. Kde jsou ty časy? A Britové dobili čtvrtinu planety, to je pravda. Ale přitahli tam Pax Britannica, přitahli tam Lex Britannica, postavili tam železnice, postavili tam přístavy, zavedli tam kázeň a disciplínu, naučili obchodovat, postavili tam univerzity. A do dneška největší fungující demokracie je prostě Indie, kterou dobili. A do dneška v ní kupodivu funguje parlamentní systém. Takže ti Áriové tomu světu něco dali. Oni zakládali nejenom města, jako byly Atény, Řím a další, ale založili nebo dali veškerou tu kulturu, která vlastně, s kterými vycházíme. To znamená, ano, Akropolis je prostě zdroj naší kultury, Řím je zdroj našeho práva a tak dále. Když to po těch ostatních nomádech, když v té polemice jsme, nic takového nezbylo. Prostě jezdili krajem, loupili, no a pak prostě zmizeli, nebo si je někdo podmanil, nebo něco takového. Prostě žádný vlastně odkaz nezanechali. Na rozdíl od těch Áriů, na kterých stojí do dneška celá globální kultura. No jo, já se do té polemitiky úplně pouštět nechci. Jako netvrdil bych, že Áriové, kteří žili před 3,5 nebo 5 tisíci lety, jsou něco, jakože, že vlastně oni jsou ti Britové, kteří někam vnesli Pax Britannica. To myslím, že je právě trochu problematický. Stejně tak jasně postavili železnice, zároveň třeba občas někoho vyvraždili. Dobrý, to je jako, o tomhle se opravdu můžeme přijít do nekonečna. Jenom bych asi na tohle téma zmínil, ona to je trošku komplikovanější, protože jako těch center nebo kolébek kultury bylo víc, jedním z nich byla třeba Mezopotámie, která, jako, že jo, tak víme, že tam původně byla nějaká sumerská civilizace, jejíž jazyk jako známe, ale vůbec nevíme, odkud se vzal. Nepodařilo se ho spojit s žádnou známou jakoby jazykovou skupinou, ať se o to pokoušel kdekdo. A víme, že potom se tam rozvinula kultura babylonská a Babyloniani byli v podstatě semičtí kočovníci, pastevci, kteří dobili tu vyšší kulturu, ale nějakým způsobem ji jakoby rozvinuli, posunuli dál a pak ji zase převzal někdo jiný. Je třeba dobře známo, že to byly že to byla vlastně arabsko-islámská kultura, která vlastně přenesla velkou část antické vzdělanosti do Evropy. Že největší podíl toho, že to je vlastně celý Tomáš Akvinský a scholastika, pochází z toho, že když byla znovu dobyto Španělsko na muslimech, tak tam vznikly překladatelské školy, které překládaly z arabštiny řecké texty a tím se do Evropy dostala řecká vzdělanost. Takže tohle to je prostě velmi problematické tvrzení, že jenom tady ti my Áriové jsme světu něco dobrého přinesli. Ale to je fakt na dlouhý povídání. Tak máte ještě někdo nějaký dotaz? Mě ještě napadlo, já si jen tak jako s tím pohrávám, jestli prostě jako by to nomádství není jenom takový obecný stupeň ve vývoji všech kultur, to by možná potom taky něco říkalo k téhle debatě, a pak jsem si jakoby z toho vzal, tak si to spíš chci ověřit, že tak, jak jste mluvil o té mytologii celé indoevropské skupiny, tak jakoby to je něco, co je jako hluboko v nás a na to teprve přisedlo jakoby křesťanství. Je tam pak ten styčný bod jakoby s tou trojediností. A to znamená, že jako křesťanství vůči nám je něco jakoby novějšího a importovaného? To já nevím. Ono to je, já myslím, že je to vždycky takovej dvojí pohyb, protože tak, že jo, nejsme stejní ani myšlením, ani způsobem života jako lidi před 5000 lety, čili prokazatelně k nějakému vývoji muselo dojít, jako jak v našem odívání, tak ve výrobních způsobech, tak třeba v myšlení.
ale zároveň právě proto mě třeba tady ta vůbec celá disciplína tak strašně zajímá, protože to je opravdu způsob, jak se podívat někam strašně hluboko a objevit, že jsou věci, které skutečně přežívají. Můžou být reinterpretovány, můžou se proměňovat. Myslím, že ten příklad toho křesťanství je zrovna docela dobrý právě proto, že to je něco, co bylo, teď to nechci nějak jako zase dávat do nějakých absolutních termínů, ale co bylo, řekněme, indoevropskému duchu cizí, ale on si to nějakým způsobem přizpůsobil. A tak je to jakoby se vším. Víme, co se dělo prostě, když bylo křesťanství přineseno do, řekněme tady, slovanských oblastí, tak jedna věc, která se dělá, že na místě svatyní se stavěly kostely, ale to nic nebránilo tomu, aby se tam nadále ještě několik dalších století prostě odehrávaly rituály, které něco vzdáleně připomínaly, pak už třeba ani nikdo nevěděl, proč se to dělá. Ale ty, jo, že ty věci se chovají takovým jako zvláštním způsobem, že ta kultura je třeba potlačená, ta řekněme dřívější, ta původnější, ale potom se nějakými spodními kanály vrací a zpětně ovlivňuje zase tu kulturu, řekněme, nějakým způsobem importovanou a děje se to v takovým neustálým jakoby vzájemným ovlivňování. Takže jako tady určitě by bude někdo, kdo by řekl, že křesťanství je především o té zvěsti, která jako přinesla něco úplně novýho. Z tohohle hlediska se asi dá říct, že to je importovaný, záleží odkud. Ale to zároveň tam je ta zpráva, že to může přijmout kdokoliv a bez ohledu na to, z jakého prostředí pochází nebo z jaké kultury. Tak nevím, jestli to byla odpověď. Ne, já vím, že ne, já tomu myslím, rozumím snad. No, je to, já zase nevím, jak tohle je strašně komplikovaný, protože přesně jsou ty pohádky, které v nás rezonují, kůň, chlapec a jablko, nejmladší syn dostane princeznu. To jsou taky mytologické obrazy, které prostě ve všech z nás nějakým způsobem rezonují. Velká otázka, jestli rezonují, protože jsme to jako děti poslouchali, nebo je to něco, co opravdu je mnohem hlouběji, co je nás všude obklopuje. Ale zároveň samozřejmě v nás rezonuje Job, protože jsme se od dětství setkávali s příběhem Joba. Nebo v nás rezonuje Herakles nebo Herkules, protože můžeme si zase říct, ano, to je indoevropský, to je jako to. Ale zrovna třeba ta řecká kultura má jedno velký specifikum, když jsem tady mluvil o té Mezopotámii, tak řecká kultura je obrovský konglomerát různých tradic. Řecká kultura v podstatě, jako, když se srovnávají mytologie, tak řecká mytologie se docela jako často vylučuje nebo není považovaná za směroplatnou, protože je strašlivě ovlivněná těma jakoby vlastně anatolskýma, blízkovýchodníma kulturama. Je hodně ovlivněná. Je to opravdu taková synkretická kultura, která vlastně není, abych tak řekl, typicky indoevropská, oproti třeba kultuře keltský, indický, nebo teď nevím. Tak. Tak já nevím, jestli ještě je nějaký dotaz, ale podle mě jste vyčerpaný. Tak já bych to asi ukončil. Děkuju moc za pozornost, děkuju, že jste tady byli, zvláště pak těm, kteří přišli i několikrát, to obdivuju. A mrzí mě, jestli to dneska bylo takový trošku méně soustředěný, já jsem jako se toho bál, protože ono je to vlastně oproti těm předchozím tématům, to je strašně takový oceán, kde vezmete to za jednu nit a dovede vás to někam. A jako já jsem moc nepřišel na to, jak si to uspořádat, zkusil jsem to teda tímhle způsobem, ale nevím, jestli to úplně povedlo, tak jsem měl trochu pocit, že chvílema to bylo takový, jako taková docela odvážná plavba. Nicméně díky, že jste to vydrželi a přeju vám hezký zbytek dne.